Dobrý den, přátelé. Je sobota, 5 hodin ráno a já jsem se rozhodl dostat svému slibu ze včerejšího videa, že vás vezmu na místo, kousek za Chotěboř, kde jsem strávil dětství a na místo, které je pro mě srdcovou záležitostí. A to místo je, jak už za mnou vidíte, kaple, konkrétně kaple u svaté Anny. A ty schody, na kterých sedím, tady jsem opravdu strávil dětství a i potom, když jsem vedl děti ve skautu, tak jsme tady sedávali a psali jsme do zápisníků a dělali jsme různé úkoly a hráli hry. Avšak tady za mnou vidíte, vlastně tady si nějaké dítě nechalo penál, takže určitě tady ta tradice přetrvává. A já vám teďka ten kostel nebo tu kapličku ukážu víc. Takže tohle to je hlavní vchod. A ukážeme si to z boku. Protože je to krásné místo a chci, abyste ho viděli. I když máme červen, takže je to zarostlé stromy. Ještě vás vezmu tady takhle. Tady tahle lavička, ta je, já nevím, jestli ji vidíte, ta je úplně kultovní, na té si pamatuju, že jsem seděl už před 25 lety v době, kdy zrovna zemřela princezna Diana a že jsem tady seděl a prostě nějak jsem nad tím přemýšlel, takže to je taková moje vzpomínka. A to, co bych vám chtěl hlavně ukázat, kromě té kapličky, je výhled, který tady je. Protože ačkoliv se cítím teďka už jako chrudimák, tak tady v Chotěboři a po okolí je nádherná příroda, která v Chrudimi prostě není. Jo, v Chrudimi je plná zeleně, ale prostě tady jsou lesy, kopce a prostě tady jsme o 300 metrů vejš nad mořem a musím říct, že prostě mě ty kopce a hory prostě táhnou. Takže tady vzadu si ukážeme město. Je tam věž kostela a baráky, paneláky. Tady tohle, to je v podstatě část zámeckého parku, o kterém jsem vám říkal, když jsme odpoledne včera koukali na ten zámek. A tady tohle jsou železné hory. No i když je ráno, tak pořád jako ten mobil se s tím světlem úplně nedokáže vyrovnat. Ale tohle je něco tak uchvatného, že já se sem moc rád vracím. Tady je sjezdovka, která bohužel už několik let nebyla v provozu. Ale jako je fajn, že tady je. A tady tudy se jde na údolí řeky Doubravy, což jestli někdo nevíte, co to je, tak si to najděte. Je to přírodní kaňon, kde řeka se zakusuje do skal a je to jako fakt pěkný. Takže kdo nevíte, tak si zadejte do Google údolí řeky Doubravy. Tak. A tady na tomto místě bych vám rád řekl myšlenku, která mě napadá, a ta myšlenka je, že, jak jsem vám říkal, prostě cítím se daleko lépe v kopcích, v malém městečku mezi kopci, než ve větším městě, které je na rovině stejně jako Chrudim. Nicméně myslím si, že okolnosti máme každý z nás nějaký a to si mnohdy nevybíráme, ale co si můžeme vybrat, je ten postoj, jaký k ním zaujmeme. To znamená, buď to prostě, když se nám něco děje, tak buď to si řekneme, tak prostě jsem oběť, jsem chudák, prostě postihlo mi to a já s tím nic nemůžu udělat. A nebo mám postoj vítěze a řeknu si, prostě se to stalo a
najdu si cestu pro to, abych svůj osud změnil. Jo, a to je postoj vítěze. Takže to je myšlenka, kterou bych vám tady na tomto krásném místě chtěl předat. A teď se vydáme tady podél toho kostela. Tady je ta kultovní lavička, jak jsem o ní mluvil. A tady jdeme skoro džunglí kolem kostela nebo kolem kapličky. A ukážu vám něco, co tady za mých mladých let nebylo. A to jsou dvě věci. První věc je tato nová krásná studánka. Jako nějaká studánka tady byla, ale byla v hodně zbídačeném stavu. A to, co tady udělali teďka, to je úplně taky famozní. Jo, to opět naráží na to, co jsem říkal včera odpoledne, že prostě ty města se mění obrovským tempem k lepšímu a že je čím dál víc krásných míst. A to doložím ještě jedním místem, na který se právě blížíme, které tady také nebylo. A to je Třešňová alej, nebo ta tady byla, ale to místo, které z ní udělali, to tady nebylo. Takže teďka se takhle otočím. Za mnou vidíte lavičky a v pozadí v podstatě lezecký park nebo něco takového. Jo, je to myslím si fakt pěkné místo. Za mě tady byly, že jo, jenom stromy a prostě tráva a tak dále. Takže se to tady úplně krásně změnilo. No a to mě napadá, že bych vám mohl na závěr říct ještě jednu myšlenku, že v podstatě jedinou konstantou v našem životě je neustálá změna. A že obstojí ten, kdo se dokáže přizpůsobit těm změnám. Jo? Takže to je takhle tahle myšlenka. A tady jsem už se přiblížil blíž k těm vlastně lezeckým atrakcím. Tady ještě poslední věc, co vám ukážu, je tabule, vlastně, kde se píše o tom, že to je Třešňový sád svaté Anny. Toť z mé strany všechno. Mějte se pěkně a těším se na zítřejší video. Zítra to bude nejspíš zase s Chrudimi. Tak jo, mějte se hezky a ahoj.